Dobrý den, dneska je 4.01.2021. Jsem Alexander Fesik, jsem homeopat, jsem lékař. Poměrně hodně diskutuje se o probíhající pandemii, epidemii, onemocnění COVID-19. Myslím, že homeopatové z Indii našli dobrou cestičku. Nabízí se preventivně pro osoby, které mohou onemocnit nebo prodělali toto onemocnění. Velice slušný homeopatický lék, a to je kamfora. Akademie klasické homeopatie dala to do slušné podoby, takže když rozhodnete klidně, dá se s tím lékem slušně pracovat. A já řeknu pár věd k tomuto léku. Osoby homeopatického konstitučního léku, nebo osoby homeopatického konstitučního typu kamfora mívají sklon k prudkým koloptoidním stavům. Dost často suché, draždivé kašle. Osoby kamfora mají sklon k onemocnění infekčními nemocemi, jak virovými, tak mikrobiálními. Velice prudké reakce, suché draždivé kašle, prudké bolesti, zachvaty dušnosti. Dost často dotyčný je bledý. Obrovská žízeň, velice prudké reakce emotivní, protože osoby kamfory jsou vybušné, rychlé, jedeme. Často bronchitida, zapal plic, ale klidně může docházet k poškození ledvin. Často stavy únavy, vyčerpanosti. Byl u mě jeden teď pacient, který prodělal covid. Hlavní symptomatika byla ospalost. Dotyčný mi řekl, spím 16 hodin denně a jsem unavený pořád. Velice prudké kašle, dotyčný říká, že když kašle, tak mám strach, že vykašle produšky a vykašle plíce. Pocit, že celkově je studený, když na něho šáhnete, má normální teplotu. Sklon k hubnutí. Sklon k klesání tlaku, dost často znovu oni jsou koloptoidní. Často po prodělání covidu mívají anemii, znovu všichni popisují a znovu vede se diskuse, že nakolik covid je nemoc produšek a plic, někdo říká, že může to být nemoc krví. Dost často u osob, které prodělali covid a potřebují kamforu, oni jsou anemické, jsou bledé, jsou unavené, slabé. Jeden z výrazných symptomů, o kterých mluví všichni v případě covidu, to je ztráta čichu a chuti. To jsou klíčové symptomy kamfory. Takže když můžu vám doporučit kamforu, mimo jiného je to obrovský lék zimnice z žízní, z unavou vyčerpanosti. Dost často, když máme vrchol zimnice, dotyčný má horečku, ale znovu má pocit, že on je studený. Takže je to obrovský lék, od kterého většina homeopatů z celého světa očekovala pomoc a spoustu homeopatů z celého světa hlásí dobrý výsledek. Takže myslím, že to k kamfoře je dostačující. Znovu popřejeme vám hodně zdraví, ať vás nesrazí ani chřipka, ani covid, ani nějaké jiné onemocnění.
Doufám, že ten rok bude lepší. Přeju vám čerstvého vzduchu, dobrého volného dýchání a volného pohybu. Buďte zdraví, váš doktor Fesik. Thank you.